332 Roman Starý. Karla Bočka, který se čelně řítil na betonová svodidla, ale začal to zabrzdit a propadl se kapánek na čtvrté místo, ale bylo to souboj s 230, to má na svém stroji Ondra Rabiňák. Ale Karel je bojovník a věří tomu, že ještě zamotá nějak pořadí. A Petr Pliva se dere před Karla Boučka. Petr Pliva až Nováčkem předvádí, že má dobře připravený stroj a dostal se nám na místo třetí, Karel Bouček čtvrtý. Na místě má ten Pavel Štěpánek, za Pavlem jede Ondry Rabiňáka, ale je na vnější stopě, takže Ondra ještě zůstal na čele. Ale Tomáš Chorvalinka mu určitě pokoj nedá. Petr Plíva ve třetí místě a Tomáš Chodvarenka. Petr Plíva, Karel Bouček. Ondra Mašek. A kontrolu jde. Ondra Mašek. Roman Stavný. 429 Kuba Kalina, 71 Martin Cina. 75 ale my už tady projeli jsi do posledního kola. Ne, to už bylo závěrečné. Takže Tomáš Konvalinka, vítězem na Yeah.